Na práva slušného občana České republiky. Nyní, že podepsaní slušní občané České republiky, kteří jsme již přijeli do prostředí dění naší zemi, ve které se musíme denně potýkat nečinnosti strany výkonné moci a útlakem ze strany nepřizpůsobivých, žádáme představitele České republiky, aby neodkladně začali jednat s občany věcech. Sociální politika a bezpečnost, tvrdé potírání sociálního akceptování a kupčení bytí, příspěvky na bydlení pro osoby pod nouzi je potřeba vyplácet těmto osobám a ne slušným podnikatelům. Toto je nutné, aby se pro odměnu a učení se těchto osob členských hospodaří nezaplatí nebydlení.